V hře Můj bratr Mesiáš používáme podobně jako v minulých hrách institut intermez, institut jednorázového hosta. Takže vždycky na ten speciální večer přijde speciální host, který má nějaké zajímavé zkušenosti a vypráví nám o nich v souvislosti s tím, jak na něj působí vývoj hry. Na zkouškách jsem tuto funkci zastával já, takže jsem si prošel touto zkušeností. A tady ale ve hře Můj bratr Mesiáš má ten intermesista ještě jednu úlohu navíc. Jednou nebo dvakrát za hru vyjde na jeviště, vezme reflektor svítící a vlastně světlem dává pokyny Natálii k tomu, aby si zbalila své věci, svých pět různobarevných kabel a odešla ze scény. Je to na pozadí určitého jako násilného procesu, ale ten samotný proces je řízený prostě světlem. Tak tady se snažím dávat Natálii pokyny. Tady zrovna v tu chvíli, která je zabraná, svítím do stropu, protože chci nechat Natálii určitý čas na to, aby si rozmyslela, jak bude dál postupovat. Tak je to taková zajímavá zkušenost řídit člověka a vyprovázet ho pryč světlem.